problémy tam měl na startu David Zadák, před něj se v tuhletu chvíli dostal s 608 Josef Kunášek, který tak jede na první pozici. David Zadák se tam ale dokázal rychle vměstat zpátky na druhé místo toho průběžného hodnocení. Jan Gavenda je v tuhletu chvíli na pozici. Fajné, když je to vem přes šutry, je to lepší. A teď i nás tu, protože na první pozici je na opět, který se nám dokázal trhnout vytku startovního pole o několik sekund. František Žilák je na pozici číslo 9, zástupce, který reprezentuje konec cyklistického pole Petr Dobrý, se jedním tak jako Jiří Kivák, který je uvrchtíne na čtvrté místě. Potom tady bude rozestup na 40 sekund a jako nás upadí, bude najíždět Čelok Polní, který reprezentuje právě v této kategorii, která měla loni na tomto místě také své mistrovství České republiky.
Krásneři na ní máš, pojď, za tebou velká díra, pojď a vidět. A mezi čase v tuhle chvíli ztrácí 12,71 metrů. Jedem, dejvej, jedem, jedem, dávej, dávej. Závodníka táhla Turčan Cycling Point, který tam rozhodně nenechává žádný prostředí zády, kterou v tuhle chvíli přiváží Daniel Bittner. Spolu s ním tam je také Šimon Vaníček a rozhodně Krištof Solař, to jsou borci, kteří reprezentují kolínský tým Remerx Merida. 18. je, že tenhle borec v tuhletu chvilku ztrácí přesně 19. Jsou to závodníci, kteří se bojovali vysloveně o sudě vítězu nebo o přední vítězu. To byly ty závodníci, kteří nám projeli Double Expressem, tedy tím závodním úsekem, kde závodníci jedou do konce. Zatím vedoucího Davida Zadáka. Podíváme se ale samozřejmě i na další závodníky. Tady už se vítězně zdraví z diváky a to naprosto po zásluze, protože tím nejrychlejším z kadetů dnes byl David Zadák, závodník cyklotýmu Ostrov, který si dojíždí pro vítězství. Muž, který bude brát dnes druhé místo, je tím, kdo dlouho táhl celé dnešní startovní pole. Jan Gavenda, závodník Nutrend Specialized Racing Team, závodník, který musel řešit technické problémy na trati, a na třetí místě dojíždí borec, který tady dnes předvedl ale neuvěřitelnou stíhací jízdu. Nutrend Specialized Racing a Richard Holec, fenomenální závod v podání tohoto borce, který se prokousal celým tím startovním polem až na třetí příčku. V podstatě cokolo, to stažená půl minuta na ty nejlepší borce v čele. A platilo to i od posledního mezičasu. 25 vteřin nakonec ztráta na vítěze kategorie kadetů Davida Zadáka. Nakonec i v tom plném poli závodníků, které združovalo kadety, eliťák, experty a také Masters, nakonec dojeli tihleti tři závodníci pospolu. Stejný tým jako Ondřej Dobrý, a to znamená tedy konkrétně 11 Mercedes Mitas,
Kona Cycling Point a Jiří Bartizála. Průběžně druhý mezi experty a Dominik Vrána, který na něj ztrácí 10 sekund. To by mělo znamenat, že i v tomhle pořadí se nám závodníci zhruba za 5 minut dostanou do cíle. Daleko dřív se ale dostane František Žilák, který teď už najíždí do cílové rovinky. Závodník, který je nejblíž dnešnímu vítězi v kategorii Masters Ondřeji Zelenému, který byl ale suverénní, ale i tak myslím, že spokojen s druhým místem, je na místě. František Žilák končí na druhém místě s odstupem 1.07. Juniorů právě teď 301, 305 a 306. To jsou závodníci, kteří byli na čele dnešního závodu. Tedy Matěj Průdek, Jaroslav Vojíř a Adam Šimůn, jak to je ta trojice, která zvládla vůbec nejrychleji tu startovní rovinku a najíždí tak. Rojetava přesně měl si na tu dálku, nejsem úplně jistý, ale se 424 se nám teď do čela prohnala první ze závodnic, která jednoznačně bude nastavovat to tempo v dalších metrech a možná i kilometrech. Uvidíme, jak se tam závodnice poskládají. Kdo zvládne startovní reakci v dnešním závodě kategorie juniorek. Miriam Kínová a Tereza Pladušková zvládly dobrou startovní reakci, dokázali se velmi rychle dostat do tempa. Odstartovali další závod, pojďme se podívat na tu aktuální situaci, kdo nám tady projede cílovou bránu jako první startovní čísla 504, 507 a 503. Tam jsme viděli závodnice, které dokázaly odstartovat z těch nejlepších pozicí. Je tam v tuhletu chvíli na druhé pozici Rebecca Andersonová, to znamená dvě Australanky na první dvou pozici. Nejbližší soupeřky, a to české soupeřky, které jedou teď doslova bok po boku, Jitka Škarnicová a Karla Štěpánová, ty ztrácí necelých 10 sekund na vedoucí Petru Milencovou. Na čtvrtém, pátém místě v tuhle chvíli Elizabeth Pouštová, Pouštová favoritka z Ghost Factory Racing, která tu 14,5 sekundy, potom už Pára Pouštová, směrem startovní na cílovou bránu, kde je to modrý koberec.
a kde závodnice a závodníci musí zvládnout double espresso, to je ten výjezd po levé a potom po pravé ruce, tak aby se dostali do poslední velmi těžké části závodu, která je zmíněna oproti loňské sezóně. Na svých zádech, protože to je Nadia Heiglová, Rakušanka, která se teď vyváží za českou reprezentantkou a která jede také v kategorii do 23 let, to znamená, že tady je ten přímý souboj, ale zmiňovali jsme také kadetky a kadetky jdou jenom tři okruhy. V tuhle chvíli tedy můžeme u nich sledovat ty souboje, vlastně nejbližší cíly. Po prvním kole teď se nám dostaly do rukou ty ověřené informace, pevně věříme, i když stále neoficiální. Rebecca Henderson a potom Williamsová, závodnice z Austrálie na prvním a druhém místě v kategorii žen. Tam rozdíl mezi oběma Australankami 6 vteřin, závodnice, které zvládly první okruh za 12 minut a 34, respektive 39 vteřin. S další 11 vteřinovou ztrátou pak Jitka Šternitzlová, první z českých závodnic, která už ale odskočila nebo neodskočila, nakonec neodskočila Karle Štěpánové na výtce TTT. Náskok, pěkný, v klidu. Jdeme holky, jdeme. Musíte předně, pojď. Pěkný, pojďte. Šikulky, pěkný. Hej. Musíš přední. A je přední! Henderson, závodnice, která dominovala dnešnímu závodu a prostým právem se raduje z dnešního triumfu. Absolutely fantastic performance by Rebecca Henderson. Který doprovodí při oficiální vyhlášení, které je na programu na 17. hodinu a 30. minutu. A tohle je jedna z nich, tohle je Elizabeth Oslová, závodnice, která reprezentuje Rakousko, která tuhle zemi reprezentovala na dvou olympijských hrách v Pekingu i v Londýně. Dnes si dojíždí pro konečnou druhou příčku v závěrečném hodnocení. A jako třetí by se tady měla objevit další Australanka. Konkrétně by to měla být Petra Milencová. Třetí místo kategorie ženy elite, startovní číslo 424. A Petra Mulens, závodnice z Austrálie, sramě The Racing 1.32.04. Odstup 2.08 na vítěznou Australanku Beck Hendersovou, závodnici, která jela dnes naprosto dominantní tempo a naprosto jednoznačný závod.
Na čtvrtém místě by se měla objevit první z Česká, český trenér na pozici dlouho držela třetí příčku. Nakonec to v tom konečném hodnocení bude pozice číslo 4, ale nejlepší českou závodnicí druhého závodu Strava českého poháru horských kol v roce 2015. Tady se nemění vůbec nic. Alice Pirardová, Merina Volonté, tým závodnice, která na tom posledním mezičasu měla 20 vteřin náskok na závodnice, které by měly dojíždět. V dalším gardu Jitka Štarnicová, závodnice, která skončí dnes na 6. pozici. A za ní už vidíme další závodnice, na tomhle to bude závodnice, která reprezentuje Slovensko. Janka Kesek-Štefková, nakonec 7. pozice pro Slovenku a i hned za ní Tereza Huříková. Nakonec 3 vteřiny ve prospěch Janky Kesek-Štefkové. Se dostává hned na jednu z prvních pozic, před něj se ale dokázal natlačit Daniel McCall, Australan, který má několik titulů kontinentálního šampiona a také zkušenosti z olympijských her ve Strkanice. Někde na úrovni 30. místa, která ale nakonec dobře dopadla. Sebastian Shane, Australan, tam měl hodně plné lokty práce. To nebylo ani o rukou, ani o hlavě, ale o loktech, aby se dokázal udržet na té... Ondřej Cink,
Jaroslav Kulhavý, za nimi ale Švýcar. Za nimi také ukázal letos skvělou formu na Cape Epic spolu s Kristofem Sausrem. Zvítězili letos na nejprestižnějším etapovém závodě Pajků na světě. Vyhráli 5 etap.